hele, proč čekáš tady před barákem? Někdo si tady zapomněl klíčky, nebo ti zapadli zase do kanálu? Nebo je máš strčený mezi půlkama, co si děje? Taťko, my tomu tak nechodím dovnitř, máme těžký problém! Prosím tě, problémy! Problémy vyřešit rovnou, dívej! Já, tohle je řešení mých veškerých problémů, kámo! Takže, jestli chceš něco vyřešit, není problém, začnu střílet! No, kdyby to bylo tak lehký, taťko! Víš, u nás někdo je doma! Počkat, kamo, ty máš konečně holku? Já jsem si říkal, jestli nejsi na kluky, protože už dlouho tady žádná holka nebyla. No vidíš to, paráda. No cože to, holka to taťko je, ale je to Jumpersova máma a nechce se jenout z baráku. Sakra, už je to tady zase, popadlo jí to. Junglesova mámo, nespletla jsi s náhodou barák? Já vím, že s Junglesem máme stejný barák, ale tohle není úplně tvoje působiště, je ti to jasný? Já už jsem jí to vysvětloval, taťko, ne to pochopit. Nám, ale bubánci. Tak se nebude hodit, když se tady trošku odpočnu. Jungle má zas hodně práce, tak mě nezdržujte. Sakra, co se nám bude říkat, že naše děcko se jmenuje Maruna, i když je to Mario? Hele, musíme ji odsud nějak vystranit. Jak to asi chceš, taťko, udělat? To je nemožný. Hele, Junglesova mámo, řeknu ti to jakoby úplně v klidu, jo? A tak? Švajde, ty jsi mě přepnul kanela! Vrať to tam! Vypnul jsi televizi! Nezajím, Junglesova mámo! Hele, teďka prostě říkám ti to slušně, vím, že jsi moje máma, ale vypadni z našeho baráku! Ty švajde jeden! Na rukou jsem tě nosila, když byl dítě! Já se odsud nehnu! Já, tak ještě jednou! Vypadneš odsud, nebo zavolám Junglesovi, že tak zase děláš ostudu! Je to na tobě! Mada! Řekl jsi, co to šmejde! Jestli mě tu nenecháš, tak tě prokleju a nebude to pěkný! Ty jsi jako nějaká čarodějka, nebo o čem to sakra mluvíš? Klidně mě prokli, je to úplně jedno. No dobře, jak myslíš, hihi. Zahaju Jungles mama čarodějnický atak. Ježišmarja, hele Luigi, dones mi nějaký pivko, tohle bude na dlouho. Jasně, taťko, už se to nese. A tak dobrý, pojď. Proklínám tě, šmejdy, haba-daba-daba. A teďka se nesmíš dotknout žádné barvy. Jakmile se dotkneš, zhyneš. Tohle je tvůj konec, šmejde. A teďka se budeš všude krčit. Tohle je konečná, haha. No nic, já odsud mizím. To je jako všechno, jako že se nemám dotknout nějaké barvy. Ježišmarja, no jo. Hele, tak neprominula bys mě aspoň jednu barvu. Hele, Luigi, slyšíš to? Junglesova máma si ze mě dělá srandu. No taťko, no z tohohle bych si úplně srandu nedělal. A obávám se, že to je vážný. Prosím tě, jaký vážný, dívej. Jak jo, vidíš to? Zrovna stojím na šedé barvě a vůbec nic mi to nedělá. Junglesova máma je úplná lhářka. Je to tak. Ne, šmejdičku, lhářka nejsem. Prominula jsem ti šedou barvu. To je jediná barva, který se můžeš od teďka dotknout. Je to na tobě. Co? A co se jako stane, když se dotknu jiné barvy? Hele, přistaň kecat blbosti. Snad se můžu dotknout čehokoliv. Ne, taťko, o tomhle prokletí jsem už slyšel, nedotýkej se jiné barvy. Jo, bej tebou, šmejde, tak to fakt nedělám, tamhle Ulbrachta. Jsem proklená, taky mi nevěří. Co? Jakýho Ulbrachta? O čem to mluví? Hej, Junglesova mámo, dívej se, stojím na šedé a nic mi to nedělá. Tyry, vidíš to? Jsem asi nesmrtelný, nebo já nevím, haha, vůbec nic mi to nedělá. Jako je to pravda, já taky stojím tady na šedé a jsem úplně v klidu, tak já nevím, co tady děláš. Teďka vypadni z našeho baráku a nedělej tady ty šouvky. No dobře, šmejde, tak si zkus to dotknout, já nevím, třeba zelené. Co, klidně, ty, vidíš to, nic to nedělá. Není mi nějak dobře, pomozte mi. Je mi hrozný vedro. Mě fakt není nějak. Počkej, co to sakra, tady byl Ulbrach, tady byl ten týpek Ulbrach. Hlavně se nedotýkejte zelené. Co se tu sakra stalo? Ach, já nepodem. No, šmejdičku, a je to tak. Kdybys mě náhodou chtěl třeba pomoct, budu přesně ve prostřed zelené barvy. Takže jsi vlastně nahranej, nebo růžové s bohem. Počkej, co? To se jako teďka nemůžu dotknout žádné barvy. A sakra, to nebude zas tak hrozný, ne? Uvidíme, měj se, to máš za to, že si mě takhle vystradil z baráku. Karma je zdarma. Tak jo, Luigi, máme velký problém. Můžu se dotknout jenom šedé, tak? Hele, co to podlaha? Taťko, no, nevím, je to moc riskantní.
Hlavně se mě nedotýkej, sakra, seš růžovej. Já nemůžu ani do dveří. No prčíc, otevři mi sakra ty dveře. No dobře, otvírám, a co teďka? Teďka počkej. Dobrý, tak, dveře. Uf, dobrý, tohle se doufám bere jako šedá. Tohle je jediný místo, kam můžu jít. Počkej, ještě tady. Tak, to je krásno, tohle je fakt extrémní. To se fakt jako nemůžu dotknout jiné barvy. Vypadá to, taťku, že no, ale tak to snad zvládneš, ne? Nevím, protože mi zrovna zvoní mobil. Zvedni to, mobil je totiž černý. To mám všechno udělat za tebe. Aspoň, že ta Gana je šedá. Ale počkej, tady je hnědá věc. Zahodil jsem to. Doufám, že jsem to stihl. Kámo, tohle je problém. Luigi, vem ten mobil. Taťko, tady píše tvůj kamarád, že má nějaký easy business. Že tam máš hnedka dorazit. Že jsou tam safe zdarma. Yeah. Tak easy, kámo. Hele, to zmákneme. Sežeň káru a jdeme do toho. Ty jo, ty mě jako chceš jít do akce, tak dobře, jubi. Tak jo, sice nemůžu používat žádnou zbraň, ale to nějak zmáknu. Tato akce bude ready. Si můžu vykašlat na nějakou junglesou mámu. Tak, tady si budu prostě chodit po šedé. Když můžu aspoň používat šedou, tak easy, ne? Tak jo, taťko, sanal jsem tuhle káru. Co? Pane bože, to snad není možný, počkej, tak. Tu jsou normálně ostrovy, tudy a tudy. A sakra, potřebuji otevřít dveře. Taťku, nasená, tohle bude totální sranda. Jo, to teda bude sranda, kámo, ale máme problém. Já nemůžu do toho auta vstoupit. Můžu si dotýkat jenom šedé barvy a tohle je modrý a černý, sakra. Do prči, co jo? Taťku, tak co mám dělat? Potřebujeme něco šedýho. Prostě potřebuji něco šedýho, kde šupnu zadek, tak dělej. Dobře, taťku, na ně problém, tvoje přání, já mi rozkazem. Představuju ti novou káru. Kámo, tohle by šlo. Doufám, že se tohle počítá jako šedá. No, já myslím, že můžu tady do tohohle šedýho bazénku. Ježišmarja, kámo, tak tohle půjde. Počkej, zapíri zkoušku. Dobře, ale jenom v bílé barvě. Tak jo. Dobrý, taťko, můžem vyrazit. Ještě si musím sehnat šedou zbraň, aby když tak mohl střílet z tohle party vozidla. No já doufám, že tahle zbraň je úplně ready. Tak jo. Mám to tady připravený, můžem vyrazit. Tak jo, taťko, jdeme teda na to místo, musíme sehnat ty sejfy. Není problém, kámo, to bude určitě nějaká lehká vykrádačka. Já si taky myslím. Tak jo, jejda, taťko, už jsme asi tady. Já, počkej, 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 nemůžu se tady pořádně hýbat. Co? Tu si děláš srandu, ne? Ještě, že aspoň můžu stát na šedé, ale tohle, to je naprostý zlo. Dobrý, no, vepředu to tady samozřejmě kryjou smrtící stromky. Tamhle máme konečně sejfíky, ale máme problém, že se to celý odehrává na zelený stráně. Nemůžeme tam ani vjet vozidlem, protože je to ohraničený žlutým plotem, tedy asi nejvíc smrtící, co může být, sakra. Já divím se, že to oblečení se ještě na mě nerozpustilo, ale tak junglesová máma říkala, čeho se dotknu. Tady toho se dotýkám pořád, tak je to asi v pohodě. Hele, Luigi, budeme to muset vzdát. Ty sejfy jsou úplně ve prostřed. A i kdybychom nějak vyřešili celý tyhle barvy, jak se toho nedotknout, tak to tady pořád hlídají tyhle agenti. Vzdávám to, já to prostě vzdávám. Taťko, neboj přece pokakáš. Určitě nějaká možnost, jak to udělat. Jedna by byla, hehe. To nejvíc si budeš souhlasit a je to totálně crazy věc. No, nebo se na to můžeme vykašlat a ty peníze by dělat poctivou prací, co ty na to? Tak jo, teďka ti vysvětlím můj skvělý plán, protože musíme vydělat ty prachy. Ach jo, no dobře, to jsem teda zvědavý. Dobrý, zatím to vypadá všechno v pořádku. Počkat, kdo je tamhle? Hej, někdo tamhle jede. Počkej, počkej, už běžím, a máme tu narušitele. Centrálo, vypadá to na nějaký neidentifikovatelný vůz. Chráníme samozřejmě tyhle cenný sejfy, dáme vám vědět. Tak, co to má znamenat? Dobrý den, pánové. Hele, poslali mě z centrály. Dívejte, dali mě dokonce bouchačku, že to tady mám kryt s váma, je to možný? Sakra, myslím tou sniperkou. Aha, tak tebe jo, nějaký tlustýho medvěda. Nám říkali, že tady budou posílat jenom ty nejlepší z nejlepších. No a proto jsem tady snad já, ne, ale divím se, že tam šupli tebe takovýho nuba. Ach jo, no dobře teda, pojď, musíme kryt tady ty sejfy. Za chvíli proto přijedou nákladňáky, ale do té doby to tady musíme chránit svým životem. Já, děkuju, jo, to není problém, já se o to postarám, tak.
No ty krásu, všechno jde podle plánu. Luigi se tam teďka úplně jednoduše infiltroval. A už počítá ty sejfy, paráda. Měl by mě dát ještě nějaký znamení. Jo, dává znamení, paráda. Takže Luigi připravený. No a teďka co udělám já? No, něco úplně šílený, jo. Ale jiný plán je prostě nenapadl, takže to budu muset určitě uskutečnit. Tak stačí se prostě dostat jenom k nějaké Helince. Bude to samozřejmě riskantní. Hlavně si musím dávat bacha, abych nestoupil na nějakou jinou barvu. Tak. Ježíš, Maria, to je fakt hrozný. Junglesová máma taky mohla proklít třeba Luigio. Ten by viděl. Zatím se nekoukaj. Taktika je jasná. Tak, žebřík. A na to spacák. Ale jiné barvy, tohle taky ne. Potřebuji šedou. No, tohle by šlo, chyve. Teď už je dělat jenom ten žebřík a je to. Tak, lítací spacák by mohl hezky sklubit ten tačkův pád. Teď už je jenom musím rychle zabavit. Tak jo, zatím to vypadá v pohodě. Což je centrálu, že už jedete? Dobrý, budou tady za 5 minut, jsme úplně v klidu. Za 5 minut, ty vado, hopla. Já si tady zatím budu hrát s tímhle suprovým dělem, hoho. A bom. A co to sakra, co tady posílají za idioty? Uklidni se, to není hračka. A centrálo, to nic nebylo, hej, měli bysme ti to vysvětlit. Tak dobrý, aspoň je zabavím, kdo je ten tačka. Tak, samozřejmě šedá helikoptéra, to je jediný, do čeho můžu sednout a teďka to bude totálně riskantní. Tak jo, kámo, hlavně ať to vyjde. Tak, dobrý, hlavně v klidu. Tyjo, dívejte, tamhle někdo letí. Počkat, centrálo, vy jste semka poslali helikoptéru, neměl to být nákladňák? Žádnou helikoptéru jsme neposlali. A sakra, je to narušitel, střílejte a to rychle. A to jsem se přesýval. Dobrý, mám ho na bušce, žádný strachy. Luigi, když seš tady novej, tak se snaž střílet. Jo, to je pravda, počkat, tak. Už to bude. Tak, a je to. Počkej, ale já jsem nemyslel do mě. Spadneš to vysvětlím smůla. Bum. Jo, to byla slušná šlupka. Co to sakra? Tak a teď už se ani nehni. Ale to jsem asi nepromyslel. Okamžitě dávám vědět centrále. Centrálo, jsme v ohrožení, pošlete posily. Počkat, a ta helikoptéra, to má znamenat co? Tak jo, hlavně se tref, kámo. Woohoo, úplně easy. Tak jo, tak, teďka jenom střelba do boku. Navířit a pálím. Bom. No, teďka řekni s bohem. Tačka už byla na čase, musíme se zdekovat. Ej, je slapáka, počkej, mám to pod kontrolou. Tak, dobrý, pošlem to třeba semka, bom, jo. Pořádně to tady musíme odpálit, ještě 3 sejfy. Výborně, tačko, jdu pro nějakou dodávku, rychle. Ten Luigi se hezky učí, tak šupnem tady další, bom. Musím to tady celý pootvírat. Dělej, Luigi, je to otevřený. Tačko, už jedu. Počkej, není to pošťácký auto? Nic jiného jsem nenašel. Tak, skládej to hezky dozadu. Tohle bylo jediný šedý auto. A tak, a musíme to tam všechno naházet. Jo, paráda. Hele, já budu sedět prostě tady, jo, protože vevnitř je to stejně černý. Takže budu pěkně sedět tady na té kapotě. Jo, sedačky jsou černý, to by tě odkráglovalo. Počkej, tatko, všechno to tam naberu a jedeme. Honem. Tak, a to je poslední taška. Zavírám. Dělej, sakra, už tady čekám. Žádný strachy, můžeme vyrazit, jubi. To je pohoda, počkej, ale sakra, au. Já jsem to vzal, tatko, s kratkou. Šmarja, tak jo, dobrý. Teď si na mě dávaj bacha, abychom se ničeho jiného nedotkli. Jo, to by byl tvůj konec. Tady policie, víme, co jste udělali. Jo, přesně tak, máme vás na mušce. Sakra, tak je Luigi, ještě řeknu, tak to pořádně rozhulíš. Tačko, maj tam barikády, to nedáme. Úplně v klidu, říkám, rozjeď to. Dobře, přihodím sem katulink, tak jsem připravený, jedeme. To jsem si myslel. Šéfe, co uděláme? Co asi, osnatý drát, tak, a teďka uhni. Jo, sakra, máš pravdu. Bum! Ajaj, tačko, to není dobrý. Co je? Asi nám píchly gumy, jak se nám to rozbilo. No prčic, to jsem se přesýmal. Dobře, Luigi, počkej, aby jsme na hnědé barvě. Nemůžeš si sakra posunout? No nemůžu, dívej, tady je naše kolo, které upadlo kvůli těm ostnům. Jsme úplně nahraný, co teďka? Teďka si můžeme, kámo, jenom modlit. Tohle je fakt háji. Ajaj, pohlo, už jedou, vzdávám se. Tady policie.
Tak jo, slezte okamžitě z toho vozidla. Jo, nebudeme to opakovat, rychle. Hele, já zahodím klidně zbraň, ale z toho vozidla se nehnu. Pode mnou je hnědá barva a to by mě odkráglovalo, takže nesouhlasím. Tatko, já si myslím, že nás asi jako nepochopí, pane, musíte nás pochopit. Takže vy budete klást odpor při zatýkání. Ještě chvíli a vystřelím. Jo, naši útok klidně do toho medvěda. Ach jo, tohle jinak nepůjde, kámo. Dobře, Luigi, měl jsem tě rád, tohle je můj konec. Počkej, mě to nic nedělá. Počkej, co? Já jsem se dotkl hnědé barvy a nic. Počkej, tatko, za chvíli určitě začneš hořet jak tam ten. Ach jo, já nechci. Počkej, ale mě to fakt jako nic nedělá. Co? To je nějaký divný leda, že by... sakra. Joker se máma kecala. A jo? Teď bychom to ani neuzkoušeli. Celou dobu nám jenom lhala. Počkej, a jak to udělala s tím týpkem? Teď přece ten začal hořit, jak se dotkl té barvy, ne? To nedává smysl. Nom, teda to je pohoda, stačilo si tady najmout toho kouzelníka. Jo, ale víte, že to něco bude stát. Jako kouzelník jsem se musel samovolně zapálit, takovýhle číslo nedělám jen tak. Ale stálo to za to. No jo, Dangly, mám. A už jsem zas u něj a v pohodě. To by mě zajímalo, kde teďka je. Tohle je vaše konečná. Do prčic. Hele, lidi, musíš ti vysvětlit, jak to udělala. To se s tím týpkem jak domluvila, aby se samovolně zapálil, nebo co? A sakra, tak tohle je náš konec. Určitě dejte like na video pro pokračování a kupujte si náš společný merch na Real Geeko. Ať jste stejný frajeři jako my.